Pěkně těžký to je. Tak, tady to máme. Váží to 10 kilo. Jako kdyby to bylo vylitý olovem. Tak se tam podíváme, no. No jo. To jsou serepetičky. No, vypadá to dobře. Tady to asi potřeba nikdy nebudu. Oho. No, tak. Na hobby použití to stačí. Za ty peníze, já si myslím, že to je dobrý. Jsem spokojený. Nějaký klíče tady jsou. Důležité je tady to pro mě. Ale jo. Je to paráda. Hvězdička nějaká, buď tisíci rán. Tady to má takhle vyndavací. Jo, je to v pořádku. Snad mi to nějakou dobu vydrží. Tyhle, tady to je dobrý ještě. To je právě dobrý tady to.